Vážení přátelé, chráněné dílny Poděbrad. Je to jedna z dílen, na kterou vlastně Zumba Charity Tour tančí a schání korunky. Zeptám se, co říkáte tomu nápadu, že Zumba Charity Tour vznikla a jste jednou z těch dílen, která dostane část korunek? Jsme rádi, že se zviditelníme. Zumba nás zajímá, je to pro mladí lidi. My jsme tam tak od těch 25 až do 40, takže myslím, že i někdo přijde od nás. A jsme rádi, že tady můžeme být a ukázat své výrobky. Pětko, můžeš našim divákům říct, jak už dlouho cvičíš aerobik? No, já ho cvičím od první třídy. Od první třídy a teď je ti 12 let, takže jsi v 6. třídě. Jo. Cvičíš tady za Poděbrady? No, cvičím. Můžeš se pochlubit nějakými úspěchy? Byla jsem na basicu a postoupila jsem vlastně do finále. Teď vlastně mám tu novou sestavu, takže uvidím. Tahle sestava, kterou jsme tady dneska viděli, je úplně nová. Je. Ještě jsem ji necvičila na závodech. Cvičila se ti dnes dobře? Jo. Já ti moc děkuju za rozhovor a přeju hodně úspěchů. Ahoj. Jo.